Vstřel jste vítězný gól v utkání proti Mladé Boleslavi, jak jste ho viděl? Tak ten gól, my jsme se tam výborně udrželi na puku, celá pětka, a pak mi toho Kempík výborně přistrčil, já nastavil hokejku a padlo to tam. Neopustila vás víra v to, že se to zlomí, protože jste měli docela velkou převahu, dá se říct, střeleckou? Tak my jsme samozřejmě věřili, že to můžeme zvládnout. Samozřejmě vypadalo to, že se to dohraje na 0-0, ale říkám, těch šancí jsme měli dneska dost a ještě jsme tu jednu využili jakoby ke konci takhle a soupeř už nezačal odpovědět. No. Nakopne to tým možná o to víc, že ten gól padl takhle v závěru? Tak samozřejmě nakopne. Dneska, kdyby se nám nepodařilo vyhrát, tak by to bylo takový nic moc a jsme rádi, že jsme vyhráli před domácím publikem a že nás to nakopne do dalších zápasů.